Já bych chtěla samozřejmě všechny vás ještě jednou hrozně moc přivítat a poděkovat, že jste se tady všichni takhle sešli a jste tady spolu s novomanželi. Už je to tady. Je to pro mě hrozná čest, že si Aďa vybrala za svědka právě mě. Asi mi teďka nikdo nerozumí, ale je to pro mě strašně důležitý, protože na takovouhle roli a na takovýhle den si vybral svoji mladší sestru a neuvěřitelně si toho vážím, Ady, mám tě strašně moc ráda a vždycky tady budu pro tebe a prostě hrozně moc bych vám chtěla popřát největšího štěstí, největší lásky, nejvíc úplně nejlepšího všeho ve vesmíru, co existuje. Chtěla bych vám obou moc poděkovat, hlavně Leničce, za to, že nám na svět a mezi nás přivedla tak něco úžasného, jako je Adámek. Jeho miluju strašně moc. Leničko, jsem strašně ráda, že jsi přišla do naší rodiny, že tě máme, mám tě hrozně moc ráda. Přeju vám, aby vám tenhle ten den vyšel podle toho, jak si to představujete, jak jste si to naplánovali, jak jste si to vysnili. Kdyby cokoliv, jsem tu a navždycky tu pro vás budu. You've been down this road for far too long. He left your love behind, but still you keep on crawling back despite the pain inside. 'Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes and you'll see the way I see. 'Cause all that I want. They say a thousand words, I've heard them all before. The ones who love the most, my dear, are the ones left hurting more. He broke you down with no remorse. Now who will heal the bruise? The one you want in your heart, standing right in front of you. Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes.